Já nejsem zrovna typický příklad pro představitele národnostních menšin, protože já jsem se narodil v Praze, ale to bylo proto, že moji rodiče tam po studiích ještě nějakou dobu zůstali, takže já mám v rodném listě napsáno Praha. Nicméně od svých 2 let žiju v městečku Rychvald, to je na Těšínském Slezsku, mezi Ostravou, Orlovou a Bohumínem. A to je místo, odkud pochází můj otec, můj děda. A takže já se cítím být spíš Slezanem než Pražákem, i když to mám v papírech. Pocházím ze smíšené rodiny. Můj otec byl Polák a maminka Češka. Takže v naší rodině vlastně fungovala taková dvojí identita i 2 jazyky, což málo kdy bývá ve smíšených rodinách, protože ty, které znám, tak velká většina z nich si zvolí nějaký jazyk, zpravidla ten jazyk v okolí a tím jazykem se doma komunikuje. Zatímco u nás se komunikovalo polsky i česky, i když to nebyla spisovná polština, o tom, k tomu se možná dostaneme, to bylo vlastně polské nářečí, slezské, které bylo běžným dorozumívacím jazykem tady v tomto regionu v 19. století. A já jsem si z toho odnesl vlastně takovou zajímavou životní zkušenost, že se vlastně pohybuju neustále v těch 2 jazycích, takže jsem, můžu to o sobě říct, dokonale dvojazyčný, že mluvím polsky i česky zhruba na stejné úrovni. To znamená, že tolik chyb, kolik udělám v češtině, tak udělám i v polštině, ale zase jiných. Ale zase mám třeba celoživotní praxi v překládání, takže jsem to pak využil, že jsem třeba dělal i tlumočníka dokonce i na vysoké úrovni. Můj otec, který, jak jsem říkal, byl Polák, který pocházel, byl synem místního učitele a byl spjat tady s tímto regionem, zatímco maminka byla dcerou českého četníka, který jsem vlastně přišel a byl poslán do služby až v období, kdy už Těšínsko bylo rozděleno mezi Československo a Polsko a on právě přišel z českého vnitrozemí, narodil se poblíž Přibyslavi, sem na toto území vlastně, aby tady reprezentoval československou státní moc. V roce 1938, kdy to území zase naopak zabrali Poláci, tak rodina mé maminky, to znamená děda, babička a jejich 2 dcery, museli těsně před Vánocemi vlastně prchat z toho území zabraného. Takže na ten rok 1938 oni neměli nejlepší vzpomínky. Zatímco zase například rodina mého otce, ta byla vcelku spokojena v roce 1938, protože v tom viděli jakoby jakési historické zadostučinění, že to je oproti tomu roku 1919 a 20, kdy mezinárodní společenství přišklo toto území Československu, tak v roce 1938 zase téměř stejní aktéři, zase tam byla Francie, zase tam byla Británie, zase tam byla Itálie, vlastně vyjádřili jakýsi souhlas s tím, že to území připadne Polsku. Takže oni v to viděli, jako že to je legitimní a měli z toho upřímnou radost. Nicméně rok na to to území pak zabralo Německo a nastala válka, což byla úplná katastrofa a v roce 1945 se vrátily poměry do stavu před rokem 1938. Dědečkové ani z jedné, ani z druhé strany nebyli nadšení tím, že se moji rodiče dali dohromady, ale jak jsem říkal, jenom díky tolerantnosti to překousli. A můžu říct, že svým způsobem, jakýmsi spojovacím znaménkem, tady bylo náboženství, že jsem slyšel, že se tak říkalo, no naše děti jsou různých národností, ale alespoň patří k jedné církvi, totiž k té katolické.
Ale samozřejmě takhle v prostoru, kde jsem se pohyboval, jsem zaznamenal nějaké narážky, nějaké vtipy, jo, Češi na Poláky, Poláci na Čechy. Takže jsem vnímal, že ta situace jakoby není úplně ideální, ale na druhou stranu nebyla ani špatná, nebyly tady nějaké těžké konflikty a nepříjemnosti. Já jsem chodil do polské školy, což byla v té době už jenom malá škola na okraji Rychvaldu, zatímco ty hlavní školy, ty už byly v té době české. Je zajímavé, že my jsme bydleli blízko jedné z těch českých škol, což třeba si vzpomínám, že okolí si ťukalo na čelo, že má vedle sebe velkou, krásnou školu a on dojíždí, já jsem totiž, Rychvald je poměrně velký, takže já jsem musel dvě zastávky autobusem dojíždět od první třídy do školy, jenom abych mohl chodit do té školy polské. Takže bylo to jakoby nelogické rozhodnutí, z praktického hlediska by bývalo lepší, kdybych chodil do té české, tam jsem to měl pěšky 300 metrů. Ale zase z hlediska nějakého osobnostního rozvoje to dneska zpětně hodnotím jako pozitivní, protože já jsem odmala měl vlastně před očima jakýsi návod, že život se neubírá vždycky tou nejsnadnější cestou. Dál jsem potom chodil do Orlové, tam jsem dokončil základní školu, opět polskou, a taky v Orlové jsem absolvoval i polské gymnázium. Takže tam jsem maturoval v roce 1971 a šel jsem pak studovat do Bratislavy obor geografii. Mě vždycky zajímala země, vždycky mě zajímalo, co je dál za tou horou, co je za tím lesem, co je tam někde. Já si myslím, že to je přirozená taková zvídavost, že to do jisté míry má každý člověk. Takže z toho proměnil i můj zájem o další země a tím jsem se začal zajímat o geografii. Je ovšem pravda, že třeba můj otec, si hodně, který byl novinář, si v 60. letech hodně oblíbil sociologii a považoval tuto vědu jako o společnosti za jako perspektivní a dokonce mě přesvědčil, abych se na tu sociologii hlásil. Ovšem, tady zase z politických důvodů, protože můj otec byl v dnešní zkratce řečeno takzvaný 68-tník, novinář, který v roce 1968 podpořil vlastně ten reformní proces, takže v roce 1969 nedobrovolně musel redakci opustit, pracoval potom v podřadném zaměstnání v okresní knihovně v Karviné. A my jako děti, já a moje sestry, jsme měli velké problémy se na vysokou školu dostat. Takže například na společenské vědy, do kterých je řazena sociologie, tak tam to bylo úplně vyloučené. Naštěstí geografie, která je takovou vědou, vlastně jedinou svého druhu, která je rozkročena mezi vědy přírodní a společenské, protože ty prostorové jevy mají jednak ten svůj aspekt přírodní i ten společenský, tak geografie je tak půl na půl, ale někde samozřejmě musí být zařazena formálně. A v kontextu tehdejšího Československa i dnešního Česka, ta geografie formálně bývá přiřazována k vědám přírodním. Proto tady teďka jsme na půdě přírodovědecké fakulty. Takže to vlastně tehdejším strážcům ideologické čistoty nepřipadalo tak závadné, že když je to přírodověda, takže to teda můžu, a nekladli mi vlastně překážky. Možná, že tady sehrálo roli i to, že jsem se přihlásil na Slovensko, kde vlastně jakoby už čeští soudruzi nedosáhli a slovenským to bylo víceméně jedno. Takže tam jsem byl přijat a mohl jsem vystudovat tam. Jinak například už moje sestry měly velké problémy, které byly mladší a šly později na školy, tak ty už měly velké problémy. Jedna ztratila rok, druhá dokonce 3 roky, než se na vysoké školy dostali. Já jsem potom po studiích pracoval dokonce jednu dobu v Výzkumném ústavu rozvoje oblasti a měst, kde
ten výzkum, tam samozřejmě geografie se tam uplatnila, ale ne z toho národnostního nebo kulturně geografického hlediska, ale spíš z té prostorové ekonomie. Jo, takže i do takovýchto oblastí jsem zabrousil. A k tomuto zájmu o národnosti, že to nakonec dneska i přednáším, jsem se dostal vlastně až po roce 1989, kdy v roce 1991 vznikla tady tato Ostravská univerzita transformací bývalé pedagogické fakulty. A v té době já jsem sem nastoupil, protože zase, jako jak jsem tady naznačoval z těch politických důvodů, já jsem sice mohl vystudovat, ale neměl jsem úplně volnou ruku ve výběru povolání. Takže například učit jsem nesměl před rokem 89, abych neměl negativní vliv na mladou generaci. To se změnilo až pak, takže v roce 1991 jsem mohl nastoupit na univerzitu a teprve tehdy jsem se zapojil do vlastně rozvoje toho svého oboru v té míře, v jaké jsem si to vždycky představoval. Určitá práva národnostní menšina tady měla vždycky. Za první republiky byla dvojazyčnost, mohlo se mluvit i na úřadech, třeba polsky, tam v těch obcích, kde bylo minimálně 20% příslušníků menšin, to znamená, kde žilo minimálně 20% Poláků, a to v té době na Těšínsku byly 3/4 obcí. Takže to bylo možné, fungovaly tady polské školy, polské spolky a tak dále. I za komunismu to fungovalo. Někteří mají takovou představu, že komunismus byl represivní režim. Ano, to byl, ale národnostní problematiku řešil tak, že vlastně dával těm národnostním menšinám určité vymoženosti, ale vyžadoval za to lojalitu. To znamená, ano, můžete mít organizaci, ale v té organizaci ve vedení bude většina členů komunistické strany. Jo? Můžete mít polské školství, ale bude se tam učit v duchu komunistické ideologie. Jo? Takže tohle to všechno vlastně fungovalo. Byla i dvojazyčnost v té době. Jo? No a toto samozřejmě teďka v nových poměrech to taky existuje. Ta dvojazyčnost existuje, dokonce oproti první republice je ten práh snížený z 20% na 10%. Jo? Takže to, co tady vidíme někde, nápisy třeba na nádražích a tak, tak to je v obcích, kde žije minimálně 10% Poláků. Vidíme to i ve vlacích. Stanice zhruba od Těšína dál směrem ke Slovensku, tam těch Poláků pořád je ještě víc jak 10%. Takže tam ty názvy jsou i ve vlacích, dokonce i na nádraží je hlášení v češtině a v polštině. I ty státy mají k sobě v současné době blízko, no? Což například, já nevím, v těch 30. letech to tak nebylo. Jo? Ty státy měly v nejlepším případě od sebe nějaký distanc, jo? Takže, anebo byly dokonce i přímo skrytě nepřátelské. Takže to nebyla dobrá situace. Teďka je to lepší. Pokud jde o vzájemný vztah, tak vy to vnímáte jakoby z české strany, že Češi mají radí Poláky a Poláci možná Čechy. Prosím vás, Poláci, a teďka mluvím o Polácích jakoby z Polska, jo, tak Poláci mají Čechy mnohem radši než obráceně. Jo. Poláci, já jsem se s ním setkal mnohokrát, hlavně ti vzdělanější a tak, ti dokonce Čechy do značné míry obdivují za některé vlastnosti a způsoby chování, které třeba v Polsku nejsou. Jo? Takže například takový nějaký civilnější přístup k životu, lepší, já nevím, organizace společenského života a tak dále, takovou určitou jistou praktičnost. Jo? Češi zase na Polácích obdivují zase to, co sami nemají. Jo? To znamená
určitou hrdost, odvahu jít do konfliktu i třeba v situaci, která nevypadá zrovna příznivě. No, tak znamená takový absence takové té vypočítavosti, že jdu jenom do podniků, ze kterých zase můžu něco získat. Když ne, tak ne. Poláci nevnímají Čechy jako katolickou zemi, ale jako ateistickou zemi. Jo? Takže, ale ku podivu právě to mnohým imponuje, protože některým Polákům se zdá, že vliv katolické církvi v Polsku je až příliš velký. Takže oni by si přáli, aby byl menší, a tady mají prostě příklad země, kde to tak je. Jo? I když zase podle většiny to vytlačení církve z veřejného života v Česku je zase až moc velké. Jo? Tohle rozhodně není spojovací prvek. Tady se Poláci vnímají a Češi jakoby rozdílně. I z jedné, i z druhé strany. Češi vidí Poláky jako velmi zbožné, velmi věřící, a Poláci vidí Čechy jako ateisty, kteří do kostela nechodí. Tak příkladem nějaké diskriminace kvůli národnosti jsem se nikdy nesetkal. Naopak, spíš z politických důvodů, jak jsem už tady zmiňoval o tom roce 1968. Ale národnostně ne. Naopak, mám dokonce velmi pozitivní zkušenost. Si představte, že já jsem od svých studentských let členem geografické společnosti, což je vědecká společnost sdružující odborníky z mého vědeckého oboru. A v roce 2006 mě moji kolegové a kolegyně vybrali do čela této organizace. A po dvě funkční období jsem vlastně byl v čele České geografické společnosti a reprezentoval jsem, já Polák, české geografy na mezinárodním fóru. Že se hlásím k polské národnosti, a všichni to samozřejmě věděli, nebylo na překážku. Takže já sám osobně si toho velmi cením, protože si myslím, že v mnoha zemích by to překážka byla, když někdo by byl jiné národnosti než té, která převládá v tom daném státě. Když už jsme u těch geografických společností, tak já jsem taky čestným členem polské geografické společnosti. A když tam přijedu mezi polské geografy, tak se tam cítím zcela jako doma. Takže ano, jako já v polském prostoru funguju, mám tam i odborné publikace, v těch odborných kruzích mě často přizývají do nějakých komisí a tak dále, takže já ani nemám potřebu tam třeba přesídlit natrvalo. Mně to úplně stačí, že to je tak, jak to je. Použil slovo geografie, které je řecké, to si říkali posledně. Každý z nás má v hlavě mapu nějakého prostoru, ve kterém žije a ve kterém se pohybuje. Takže tady těch vlastně výzkumných polí je víc. A já skutečně tím, že jsem do některých z nich minimálně částečně pronikl, tak vidím jako pozitivní, že to mohu předávat dál mladší generaci, aby taky získala ten vhled a dozvěděla se o tom, jak vlastně ten náš svět funguje a my v něm.